No tak jo, nazdar parto, já vás vítám u třetího streamu ze hry Operance at Stolen Sun. Někdo nám ukradl sluníčko a my zjistíme, kdo to byl, jaký uličník. No a pustíme se do průzkumu dnes, v dnešním díle průzkumu temného lesa. Podívejte se, to je doslova temný hvost, nebál bych se to takhle říci. Takže uvidíme, jestli dnes něco uvidíme. Já se jako obvykle posunu někam tak zhruba sem, tady si myslím, že jsem minule byl šťastný, nebo to bylo až tady nahoře, teď nevím, nejsem si tím úplně jistý, ale uvidíme. A hlavně uvidíme nějaké zřejmě dnes nové nepřátelé, což jako už se na to docela těším. Už to chtělo nějaké ty jináčky, jináče. Ať se dají do pláče. Tak já se tady trošku vysvětlím oproti tomu pozadíčku. Ukažte mi to vaše pozadí. Tak máme třetí oborce v partě. Zatím ještě nevíme, na co se bude na co se bude opravdu reálně specializovat. Nicméně to prostředí opravdu nádherné. To já bych se mohl tady takhle jako rozlížet klidně. Klidně od rána do večera. Když se podíváte, kde začínáte, tak to vypadá fakt skvěle. To je tak ještě i ten měsíc, sledujete to? No to je. Z tohohle by šli dělat jenom screenshoty. Je úplně úžasný, co prostě ten engine dokáže. Jak si to pěkně jako ty autoři nandali, jak se říká. Tak ukaž, co seš ty, Mejzíku. Co máš tady? Leadership, jo. Moši, on je lídr. To je lídr každým soulem. Takže já mám ale samý takový ty, jako samý bojovník. I když tohle ten je želvák, ten by mohl jít cestou obrany, flankovat. A rozbíjet taunty, nebo může jít... Stay sharp. Dává iniciativu, to je spíš takový, jak jsem říká, buffer. Je to takový bafíreček, já jsem si zapomněl dát, jak se mu nadává, chat, tak to asi tady musím nahodit, kdyby náhodou někdo chtěl pozdravit a říct nazdar Lexo, tak abych o to věděl. Don your armor. A for the king. Psychical damage všem nepřátelům. Jde to spíš dopředu. A tohle jsou buffy, takže já bych šel asi spíš možná želvičkou, co? A jít cestou. Tohle dává všem řadám stejně, psychical. A tohle dává dokonce všem nepřátelům, takže to já bych šel asi tudy. Zvyšuje to rychlost, hit range, mílíčkem, já si myslím, že ano. Takhle by to šlo, takže pohodlně se usaďte, nyní vyrážíme na cestu. A to takhle jako jen tak pro jistotku, že samozřejmě projdu. Ať se podíváme. Zač je toho lokítek v tomto lese, v tomto temném lesíku. Ale tamhle už já vidím brouka, to je nosorožčík jak bejk. Normálně toho byste nepřišpendlili do své sbírky. Ty vogo, tady houkaj sovy, já se úplně zblázním. Ano, opravdu napsal, že mu to opravdu spadlo a nešlo nahodit, takže jako blbý, ale napravíme to příště. Ale já jsem šel nějakou horní cestou. Bojím. Tak horní cestou jsem si sešel, ale koukám, že se asi tady dá vrátit zpátky k tomu nosorožčíku. Já ho přepadnu. Pojď, přepadni ho. Tak. Oh my god, tady je hajzl. If he's as wise as you say, I'm sure your merchant of the woods can give us a full explanation. No, hoši. Tak který z vás je nejslabší? Tady ten chlapec je takový
nejslabší a jenom ohnizdorný. Konečně si budu moct vyzkoušet zřejmě i ten poison, což bude super. A ještě navíc to uspat. Nicméně nejdřív, jak to uděláme? Počkej. Musíme tomu dát nějaký řád. Já bych si vyzkoušel ten poison. A ještě spinka. Ojinkej, babinkej, ty jeden malinkej, no jo. To znamená, že teoreticky bych mohl tohle zase naopak zkusit. Já jsem ho chtěl zkusit stunnout, no a úplně to nevyšlo. Tak, zvedneme si iniciativku, aby jsme mohli hrát rychlejc a dřív. Dobrý den, pane Trachto. Teda dobrý večer spíš. Řekněme tak, iniciativa se vyplatila, že? Budeme takový iniciativní hoši. No, neboj se. To bylo dobré. Jo, tak oni mi zase tu iniciativu pěkně ubírají. To je jako docela slušná práce. Taky od nich. Jak moc mě žerou? Nic moc. Zatím nic moc. To se mě samozřejmě jako líbí. Ne, že by to byla nějaká stížnost autorů. Tak, sejmeme. Dobře. It is done. Ano. Tady už má hotovo. Ten mist, to mě bude mrzet. Pojď, teď ho dej. A dvojitej ideálně. Ne, dvojitej nepřichází. Nevadí. Tauntní to na sebe, máš evidentně nejvíc zápek. Což za chvíli samozřejmě přestane. Už to přešlo. Boostnu partu, trošku je vyléčím tím, což se vždycky hodí, a teď pojď do něj. Šup, za 4 jenom. Ty vogovo má nějaký defensek. Defensek bake mi se nelíbí, když do mě takhle mlátí. To jako, mi úplně nepřináší žádná potěšení. Tak, kladívko zatím používat nebudu, to si poschovávám na tyhle ty zadní hochy. Hezký extra tah, výborně. To se mi líbí, už se začíná zlepšovat v těch extra tahách. Tazích. Bože, já být Čech. Já být dobytček takový spíš. Jo, tak ty. Jo, on umírá ty do zadních pozic, když je potřeba. Tak to jo, za 20 to je. No. Na to bych si docela i zvyknul, tak tenhle už je poison resist, takže to je zbytečný na něj plivat. A evade, ty hade, teda ty pavouku, aby jsme byli přesní. Pojďme zkusit naboostovat nás, trošku předběhneme tu. Tak hezky, nahoď péřovku, za 4, tyjo, to jsou strašně slabý rány, tyjo. 5 až 10, pojdej ho, 6, ale nedal special hit, yes, tohle bylo ono, good job everyone, let's get ready to rumble, hele, tak super, mám beetle leg, mám pěkně dobroučkou nožičku od pana Broučka, a nějaký sandálky, což mě připomíná. Proč ne? Jestli chcete jíst, jak jsem říkal, broučkový hopsa nožičky, tak klidně můžete. Mně to nevadí. Tak tohle ne, nemáme žádný volný věci. Tak tady něco je volného, tak si to rovnou vem. A řekněme, že tady on má longsworda, 1 až 10, strašný rozpětí 1 až 10, nicméně asi nic lepšího nemáme, no tak to jsem bídnej, to jsem docela jako marňoučkej, řekněme, co tady máš, 1 a 2%, máš evidentně to nejlepší, co jsme ti mohli nabídnout, ale takový prak, jen tak pro jistotku, víš. Kdyby jsi šel do války, protože kluci jdou do války, hrajou si na vojáky.
No. Tak, když si to trošku spojíme. Nebál bych se takhle jako zabrousit do těchto z těch hrůšků, protože tady by samozřejmě mohly být nějaké ty schované hezké věci, no tak pojď, já tě jen tak jako napadnu, no tak tři hoši. Že jo, to dáme, ochu, to dáme. Jo, tady je fire sensitive, ne jako, že jsou na oheň. Jakoby odolní, proč říkám dneska furt jakoby, já se asi zabiju, já jsem takový jakobín už. Ale naopak, že jsou na to citliví hoši. Jenže já nemám bohužel žádného mága. To poněkud kalí dnešní večer, jak se říká. Tak pojď. Než se z toho probudí, tak byste ho mohli, prosím, moc prosím, trošku jako seknout. To bych si otrávil nebo uspal, no. Ví, to vyjdeš na stejno, tak. Takhle bych to viděl. Tenhle chlapec trošku zapáchá, vidíte, že jsem ho trošku jsem ho nakousnul. Já bych se mohl naučit třeba, no. Tak. Šup. No, za čtyři, tak. Pokud by ten jed působil pořád stejně, tak už je mrtvý, tak já to schválně otestuju. Jestli tady kamarád zemře bídnou smrtí, tak ty by si mohl naboostovat, protože ano, tady dojde k healu. Ano, opravdu, je to za čtyři vždycky. To se mi líbí. Vyvejdit, opět, ty jo, jste prostě uhejba jak za dobrých let, co si vem nemlouvat. May your soul find rest in the afterlife. Rest in afterlife. Další sandále, už je to ve sandálu úplně nejvíc. Nepotřebujeme sandály, to ani nebudu kontrolovat. I když mají hezký evade. Takhle. Zatím je to taková jako šachovnice pěkná. Jo, hele. Šup. Kuky. Jo, dřevo. Truhlička. No tak to ne. Dělejte, navolte ten klíč. Dělej. It belongs to someone else. And you really think that they're coming back for it anytime soon? Look, I'll make you a deal, Mezai. I'll believe in your merchant if you allow us the opportunity to pay for his goods. Fair enough. But that doesn't mean I have to like it. You can turn me into the king once this is all over with. Yes, that is my plan. Nothing gets by this kid, does it? Tomu chlapci se to snad nelíbí. Tak, tudy jsem šel. Teď bych se rád podíval sem. Tam je nepřítel nějaký, ale jako divnej, hodně divnej, takže tam zatím ještě nechci. Já bych chtěl najít nějaký opuštěný klíček. Nějaké klíče? Má tady někdo pro mě nějaké klíče? Jo, tak tohle je docela hustá huba. No. Se říká, je. Tak se říká, tam asi nechceš jít. Tam budeme se nalejt nějakou hnusotu, aby ho to zahubilo. Je, dobrý den. Já tě embušnu, že se z toho zblázníš. Já vždycky, když je embušnu, tak oni jsou na tom líp než já, ty jo, normálně. Já bych něco potřebuje nějakýho kouzelníka, ohnivýho mága prostě. Tohle byla pěkná práce, to se mi jako i dost líbilo. 4 až 13, kdo stojíte ve žlutým? Skoro nikdo, sakra práce. Ty máš nejmín životů, vybral jsem si tebe. Wow, to je tak boží. To jsem odpružil. Poměrně úspěšně. Pojď, dávejte ho, furt.
Já budu jak v Darkest Dungeonu, já jim to budu vracet tady. Hele. Tak, tady je ta šance vyšší, takže to určitě zakouzlím dozadu. Docela mě jako trefujou, to si budeme zase jako namlouvat. Ty bys mohl počkat a zkusit použít pak ten dvojitý útok. A ty naopak musíš mydlit, pořád jenom mydlit, hezky, hezky se ti to povedlo, dobrá prácička. No a ty bys, to by se mohl poražit dvojitý. Lup? Ne. Tak to se mi zase vyplatilo, tak to jsem s ním de facto přišel o tah. Tak, ten je ospalý. Trošku jsem si ho stannul. Když by mu to vydrželo, pojď. Tady přišly nějaký misy. Misky, tady přišly nějaký misky, člověče. Začali tady opruzovat. Jen kuráž. Dejte si jen tak na kuráž. Tak ten se furt motá, takže dobrý, ale obávám se, že ano. Jeho čas za chvilku přijde. To vlastně jako... No mělo by to být lepší o něco. Ale... Úplně se to neprojevuje. Teď by ho mohl dorazit, pojď. Dobrá práce. Tak tenhle se konečně probral peny z motanice, tak ho hnedka jako nějak usaďte. Pěkných 8. Dal mi za 3, ale to já běžně odpružuji, že? To já totiž běžně odpružím. Pojď do toho, tak pěkně se mi to líbí. Tohle bylo nemilé, milé. Takže ty se vyspíš, ať si můžeme zakouzlit tu healovačku, já se mi totiž líbila. Sice až v příštím souboji, ale nebojte, ono to přijde. Tak, ano, druhá nožička jako dezertík. Já si myslím, že ty nohy bych pak mohl házet třeba do té huby, ona to bude kousat a já bych to přeběh. Co vy na to? To dobrý nápad, špatný nápad, jaký je to vlastně nápad? Má takový nápad hodný Lexova formátu, ale tady hrudní koš se tady válí. Jak kdyby na chleba nebylo, no nevadí, nevadí. Počkám si. Je, tábořiště, tábořiště. Šalalalalala. No tak to chci samozřejmě loot. Ukaž tu kapsičku. A je tady čestký. Treasure Hunter's Journal. Tak to se na to samozřejmě podíváme, pojď. I know, there is a treasure. Kde? Kde? It seems the forest's eternal night was starting to turn this person mad. Indeed. So tell me, Meze, is it true that you're the last knight of King Vukar's once mighty army? It is. Sounds a bit far-fetched to me. Je to poslední z posledních. Drozdore, Chrastilo, nazdar, nazdar. Víš, tady nikdo doslova ani nedutá, protože jde o hodně. I serve my king loyally. Teď se zkoumá celý les totiž. A jak jsme se zkoumá les, tak musí lítat třísky. No to je like you. Hele hoši kluci, tyhle ty vaše teplý keci si nechte na příkon možná. Jasně, že chci utratit jeden piece of wood. A chci si to taky savenout, protože to se vyplatí. No a... Pojď ven. Něco, co bych tady ještě si chtěl jsem říct, přivlastnil, nějak jako to znárodnit celý celkově. Já bych se spíš mrknul, kde byl ten klíč. Teda, kde ten klíč, proč by tady měl být klíč? Byla tady truhla, to je tady. Ano, zatočit, sugestivní zatáčka ke strašidlu. Jo, pak jsem musel projít tudy, že? Ano, to si pamatuju velice dobře, Lexo. Yes, paráda, no tak to normálně já nevím.
Tohle jsem nechtěl. Já chtěl vědět, co mi to přinese, co to umí. Energii, to je super, škoda, že nemám pana kouzelníka. Hned bych si to víc užíval. Ale asi... Energii bude potřeba tenhle borec, protože samozřejmě... Strange, to je tenhle, tak dobře, ty dostaneš Vigora. Vigor. Igora dostanete domů. Tak co říkáte, pane, já dostanu Igora. Tak to nebylo ale jako úplně složitý. Jdem dál. Tady se to bude teprve komplikovat. Takže. No tak to mi nedělejte, takhle tady na mě klepati. Tady je nějaká sviňárna, která by měla jít asi překonat. A já bych potřeboval prostě někoho, kdo má ohnivou magii, to mi neříkejte, tyvo. Já potřebuji ohnivou magii, protože tady zatím, vidíte, tam nějaký hřbitov. A tam by se to strašilo, malé děti třeba. Tady docela vyfusán. No. Wait. What? It speaks. To mi večer psal, že mu to spadlo a nešlo mu to nahodit. Dobrý, když nakrmíme, můžeme jít. How perceptive. Do you think it likes dead human-sized insects? There are plenty of those around. True. Though it looks hungrier for young knights to me. Samozřejmě nakrmíme, všechno bude. Tak, nakrmíme, to samozřejmě zvládneme. Pozbíráme nějaký vepřový nožičky, teda pavoučí nožičky. No tak ty hade. Tak paráda. No, hoši jsou poison resist a fire sensitive a já nemám nikoho, kdo by kouzlil fire. Já jsem asi někde zapomněl nějakou kouzelnici. Tady. Ale tak uvidíme. Já si myslím, že to Tom snad nahodil už pak a že už bude schopen se schopit a ale musím si dát agilitku, ta se hodí. Protože pak je začnu neskutečně rasit, hele, tady dostaní za 25. Ty pojď sem, ty jdi pryč, to je přesně vončo, milá tončo. Nehýbejte se, ať se mi do vás lépe trefuje. To hravě odpružím. No, tohle už přehání, jo? No? Zase odset pocať, máme svoje limity. Co myslej, co je, tady nebudeme hrát na odloukánky, oši. Jo, tyhle jsou až úplně vzadu, tady to už jako bude zlý, nedobrý. Ale pořád, i když to bude mít zasnížený ten tarif, tak... Ale to bylo příjemné, pohladit po ksichtíku, to bylo dobré, to bylo velice dobré. Ty doráška, ano, to se líbil. A teď pojď. Yes, stan. Přesně to, co chcete. Aby se dělo. Jo, extra tah, výborně. A pak ten hoch na dálku úplně exceluje. Ta holka taky. Pak Lexionka, už je Lexionka, ta ví, jak potěšit chlapce mého věku. Píchni ho, kopím do pupíku, pojď. How rude of me. I never caught your name. To je vončo. Dejte mi nožičky. Helmička, inteligence 2. Tady všechno je pro ty mágy a já nemám žádného mága. Teď se cítím špatně, že jsem si na začátku nevzal mága normálně. Some of the talents. Can we go back to the killer frogmen again? No, spokojenost, jako dokud mi budou dávat helmy, který mi dávají inteligenci, zrovna v případě, že já vím, že nemá helmu, no tak jako proč ne, že jo? Bude, je to poslední rytíř pana krále, tak ať si užije aspoň nějakou tu inteligenci, co to je, jako? To je nějaká hodně podezřelá cesta. Už, ať to není horší, říkám si.
To byla taková jako sugestivní zatáčka ke strašidlu. Well, that cave sure looks inviting. Mm-hmm. It's not. Ready your weapons. Well, I didn't actually mean that. You heard the man, Joška. Joško, prosím tě. Trošku to sklidníme hru. The eggs, they pulse. Jo, rošlapat okamžitě. Deal. Jaj. Aspoň takhle, ať nás úplně nepřekvapí. Přesně. Takhle hezky dvojnásobek. Nemám vás rád, Oši, nemám vás rád. Chcípni bídnou smrtí. Vůbec se nechtěl nechat omráčit. Tak Joška nás vyléčí. To je jasný, to je ložený. Od teďka už jenom střílíš, chlapče, od teďka už jenom střílíš. Je vidět, že jak nemá v ruce luk, tak je to o ničem. Jo, myslím si, že středa rozhodně platí. A... šup, pojď. Já chtěl jsem vidět ten extra turn, který se ti nepodařil. Tak holka to vezme na sebe, pojď. Nemám rád, když mi do ní furt mlátěj, on má málo životu, ty vogo, pak o něj mám strach. Stojí to strašně moc, ale vyplatí se to, hele. Šup za 13. Hezkých 20. Pojď, tak. Easy peasy. Jenom goldíčky, já bych chtěl ještě nějakou nožičku kašťami na čoučkou. Tři nožičky pro popelku nebo něco takového. Víte jak. Tak budu se držet u stěny, protože očekávám nějaké to přepadení. Tak rozhodně si vezmu dřevíčko. Ty vůbec slyším, jak tady lezou ty jejich pacičky učvachtaný. Holy. Nějaká velká. Meze, you should wedge your neck between its pincers while we flank it from each side. Mm-hmm. There are viable tactics that do not involve my probable demise. Let's just kill this thing. Já bych chtěl kouzelnici, vy šašci. Ona má ještě kantra, no tak to jo. Jsme si nedomluvili. Škoda, že nejde omráčit. Ty vogo, to mohlo být dobrý. Tak zrychlit akci. Ochu, ale... Evade a miss. Prosím tě, útoč mi na ní, když už. Jo, a ty bys mohl léčit. Mha. Mlha přede mnou, mlha za mnou. Ty vogo, ona evaduje pořád, ale... To se mi nelíbí. Nevím jak. Jsem smutnej. Jak já jsem moc smutnej. Pojdej, milíčko. No, konečně aspoň něco. Ty vogo, ale 122 HP, to jako bude těžko, no. Dobře, ona. Dobře. Ten counter, ten mě jako rozčuluje. Hodně mě rozčuluje. Svinárna. Tak, si pospí, protože to potřebujeme. Pořád byte je. Já zemřu bídnou smrtí normálně. Tak, počkej si, zkusíme ji omráčit. Pojď nás zrychlit trošku. A jedem, hele. Šup. Zamítá se prej. Dobrých 15. To se počítá. Co je nuda, to se počítá. Tohle ne, hoši, já umřu. Moment. Tady to jako hodně smrdí, ale tady to hodně smrdí.
Ty jsi hodně v pytli. Značka nutné. Nechybejte. Uši nebejt. Hoši, ale já do ní seknu a ona mi to kantruje a jsem v hajzlu. Jivejt. Yes, pojď. Aspoň něco. Tak ona mi mrdne. I s pojistnem, dobře. Pěkný, pojď. Sometimes I wish I excelled at things other than taking life. Hoši, tak tohle bylo hodně drsný. Tohle moc pěkná iniciační. So long as that huge throbbing thorax you're holding allows us to head farther north, I'm fine. Excelentní záležitost. Joska si okamžitě vezme ten pláštík, který zvedne iniciativu o 2. To jako ano, to chceš. Tu agilitku. Ještě nějak budeme se vyřešit. 3, 1. Sebe udělám Vigora pána všeho. No. No. The tactics were sound. Still like my head in the pincers idea. Hele, jestli tady chcípnu bídnou smrtí, tak já budu jako smutnej, že ne? Upřímně šel bych se vyspat. To jako asi víme, ne? Tady se přece někde... Já si jedně můžu vzpomenout čím. Jo, Gčkem, ale já na to nemám tu manu. Já jsem se, víte co, vyléčit, no, protože jestli mi tady teď přepadne cestou zpět nějaký pavouk, který vyleze z těch pulzujících vajíček, tak budu jeden z nejsmutnějších lexů. Choď jenom po vyznačených cestách, ať tě nikdo netrefí. Už je mi se jako nazdar. Aha, Karajdre, zdravím tě, bejku, čau. Zajím vás úplně všechny, já jsem vůbec nedával pozor, já jsem byl úplně strašně zaujatý tím soubojem a málem jsem zemřel. Jo, tady jsem došel až na konec a možná ještě dál. Tady vlastně nic jako nebylo. Nicméně já potřebuji jít k tomu ohýnku, sednout si, trošku pokempit. To je ložený, že? Tak, restíček, dejte si v klídku, jo. Pospěte si, pohodička. Vypadá to skvěle, ještě líp se to hraje, Haka Raidere, to jako je rozhodně. V takovém uzavřeném místě bych neměl na spaní ani pomyšlení. Jo. Já si myslím, že bych vyčerpáním tam usnul, jak bych se snažil dostat pryč. Ne, pavouky, ne. Takže šup, no save data třeba, ať se jako dokážu vrátit. No, pojďme zkusit, jestli ta tlama, jestli ten tlamíč. The flora here is truly unique. It must be quite gorgeous in the daylight. I'd call it gorgeous now, if some of it weren't trying to eat us. No, tak si pokecali, ty vogo. Ještě jsme tam našli přece nějakou tu poučku. A tu já tady nikde nevidím, takže inventář, pouč. Jo, tady hele. Jo, takhle, to bude nějaká questovka. Že bych jí do chřtánu nadspal poučku. Takže tady nic, jako tady jako bídič. Na druhou stranu, věřím, že nakrmitý, pak tam najít nějakého toho ohnivého mága, který by tohle rozzapálil. No já vám říkám, že najdem čtvrtou postavu a to jsem to ještě fakt nehrál. Here's some tasty arachnid for you. Yum. I think it liked that. No. A už se nám to vyprdnilo. Už nemám. Beetle legs. You've never can eat just one.
Dobrý. Don't mind if I do. Meze, after you. Jo, vidíte? Tudy budu muset jít pryč, to je jasný. A teďka... Teď přijde ten hřbitůvek, nebo co to tady je? Co pak to tady je, ten most? Přes řeku Kwai? Kwai Chenkain. Jo jo, Drazdore. Huba je nakrmená. Tady je další jeskyně. Začínám z toho být nějaký smutnej takový. O, to vypadá na dungeon. Takový ten dungeon největší. Jak je tady ta volnost toho rozhlížení, tak jsem z toho vždycky úplně hotovej. Začínám být zmaten vždycky. Ona ta grafika, ty vogo, ať je nádherná, podívejte se, ten les, ten měsíc prostě, to je taková parádička, jo, ta hra. Hele, moment, jo, ještě jsem se rozlídnul, vidíte, tak tohle je prosím vás křižovatka u žaludu. Kdo by nevěděl, to je křižovatka u žaludu a tady se dá jít dolů až za králem žaludových dětí. Another cave. Pojďte, pavouci. Kdo tady přebývá? Tady přebývají nějaký ledový pavouci. Poison resist. Zase jsou všichni poison resist. Já tady si vezmu poison borce a všichni jsou poison resist. No to se prostě může stát jenom Lexovi. Just dávej mu dvojitý rány, to se mi líbí. Nelíbí se, toto se nelíbí uživatel Lexa hraje, jakože... No, už si to začínáte se mnou vylepšovat jako partičko, tak? No, 11 mu taky mohu dát, co? Why do you even bother? Hype, prej. Mně přijde to volné prohlížení, chlustá grafika k tomu zpracování čtverečkového chození, naprosto geniální nápad. Jo, je to fakt super, jako moc se mi to líbí, já nemůžu si stěžovat, ale vy víte, že já mám teda pro čtverečkový dungeony slabost, to je ono, ty vogo, on už si to docela fakt dává skoro pořád, ty double ataky. Tohle bylo krásné, pojď ještě jednou. Dejte ho být, oni ho prostě úplně, oni ho milujou, co si budeme namlouvat. On se jim prostě tak nějak líbí. Tak, co si to dám? Pink. Já to tady odpálím. Zkusím ho uspat. Tak, pěkně. Hezký stan, ještě nikdy nikomu neublížil. Tak, pojďme trošku doléčit, že? Pěkně. K zemi, hochu, k zemi už. Tak. Next time let's go for the sneak. A už nevstávej. Bandáže na ruce úplně nepotřebuju. S tím díru do světa neudělám, ale levely. Tak pojď. Tak pojďte. To znamená, konečně si budu moct vzít to klajvko, který bude dávat 9 až 14, ale všem. A ještě, co je na tom úplně nejlepší, že to dává do všech řad, což vidíte tady, když tam na to najedu, do všech řad stejně velkou jebu. To znamená, úplně to tam začnete drtit. Ale úplně. Uvidej. Dobrou noc. A už upaluj. A tohle dává 15 až 25. A ještě uspí. Šance úspěšnosti 30. To je takový to zaouško, jo? Nád pěkně pěstí na uspávačku zaouško, ale to mě až tak moc nevzrušuje. Já chci radši dát úplně všem, protože vidíte, že jako potkat jednoho nepřítele tady moc není. Tohle je spíš na bose, ale tohle je na ty pořádný borce. A tam mi to chcem dávat. Jo, tady když tak, kdyby to někdo hrál a rozhodl se hrát dual wieldy, tak to tak jako nevypadalo úplně špatně, protože když si všimnete, jak už Joska hraje dvakrát, poměrně často, tak to rozjet tímhle stylem a dávat jim tady agilitku jenom, tak to si myslím, že taky může být jako docela zajímavá cesta.
Nemám už žádný talent point a chtěl bych klidně opít do bleeding, to se mi líbí taky hodně, anebo perfect strike, tak potom bych šel asi cestou perfect strikeu, abych měl jeden útok na všechny a potom perfect strike vypadá velice, velice lahodně, protože zase funguje do všech řad stejně a 22 až 32 se 40% šancí to krytnout, to je na pomastění bříška, ale nebudu vás tady nějak tím úplně ničit, verf, 15% increase damage. Ale to je pěkné. To se mi líbí velice. Jo, tohle si nechám, tohle se mi líbilo. Nějaký, tady jsou i lahvičky, ale já přitom jsem ještě v životě tady nenašel žádnou lahev, takže jsem takový jako z toho podivnej. Hit rating si zvednu, ale samozřejmě nejdůležitější strange pro mě rozhodně s touhle postavou strange. Tak pojďte, pane Joska, podíváme se na vás, co vám můžu nadělit. Tak, mistr je gambler. No tak, to asi nechceš, ne? Demoralizovat jednotka, to se mi jako líbí. Ale tohle, že to jako pade na pade, že umřu já nebo on, tak to se mi vůbec nelíbí. Je super, jak to ukazuje, jak ta změna atributu změní výsledný čísla postavy. Jo, mně se to taky moc líbí. Jo, určitě HK Rider doporučuju všema 10 lexama. Tak, ještě jich se mohl podívat. Jo, moment, poison damage, fire damage. Tak tady by se taky jako dalo vypravit. Poison damage bonus. Inteligenci. Jakože bych z něj udělal kouzelníka, já jsem z něj chtěl udělat pořádného demoralizátora, ty vogo. Pojď. Já si nejdřív odemknu demoralizaci a pak se teprve budeme bavit o dalších těch. A tady knockout, to je taky moc pěkná věc. No prostě ňamka. Tohle mě přijde dobrý. Ale pořádná železná huba. Když dostanu poison damage, 100% poison damage for one turn. Nevím, jestli je až tak jako výhodný. Na druhou stranu, já žádný wind skill nemám, takže proč si to nepřehodit takovýmhle způsobem. Co ty chlapče, ty žádný level nemáš, víš, ty jsi takový marňoučkej hochu, ty jsi takový marňák. Mohl by se zlepšit, zapracuj na sobě. Casey, nazdar, čau. To chci, ale není to k nákupu, sakra. Je to k nákupu, ale na Epic Storeu. Takhle jsem to chtěl říct a nepovedlo se mi to hned na první dobrou, takže na Epic Storeu je to k nákupu. Neboj se toho. Jú, dobrý den, pane, vy jste kostra. To se pozná. Tak, hele, počkej, já jsem ho nějak nepotvrdil. Proč mi tady blikáš? Hochu, ty... Jo, já jsem mu nerozdělil body, no tak to mohla být chyba největší, Joši, to mohla být chybička úplně na nejvyšší mes. Tak já budu muset přidávat i trošku do inteligence, protože agilitka bude zvyšovat počet ran, inteligence kritikaly, no a samozřejmě přidává i do energie, a kdybych se potom rozhodnul s ním kouzlit trošku, tak ať to jako dávám. Chápu, že nemůžeš přijít epiku na jméno, to víc lidí. Jo. V tom případě musíš počkat do roku 2020 a oni to vydají i na Steamu. Ale ono to strašně, jako by těm vývojářům to pomohlo, že je vydali na Epicu, protože jim samozřejmě Epic za to docela slušně zaplatil a můžou se té hře dál věnovat. Tak, já se otočím zády a on na mě naběhne ten pavouk, že jo. Tamhle běhal. Attacked by spiders while protecting everything you own. What a terrible way to die. Our weapons fund begs to disagree with you. Hopefully the merchant gives us something good to spend it on.
Hele, tak schválně vyzkoušíme novou věcičku. Tak jo, někomu to ledasce jim to nandalo, že? To je úplně praska i přede mnou, vidím praska i ve švech. To nebylo úplně blbý, to si řekněme otevřeně. A teď to klajvko. Tak, teď se hezky podívejte. Jo, tak... Oni neskončej, to jako, toho bych se zase úplně nebál, protože Epic je hodně jako za vodou, hodně, už od dob Unreal Tournamentu, takže... Toho bych se nebál. Navíc právě proto, že mají tolik peněz, tak si můžou teď dovolit do toho investovat. A co si budeme namlouvat? Já si nechci utrácet teďka. Co si budeme namlouvat? Oni tím, že těch peněz mají dost, můžou si dovolit to zaplatit, vylepšovat neustále a dělají to. Takže já bych se toho vůbec nebál. Já jsem přiznám, že teďka jsem si u nich zakoupil tuhle hru. Žež to bylo asi nějaký v pavučinách. Mám žitě pryč. Mě znervozňovalo, mírně mě to znervozňovalo. Musím se přiznat, že jsem si tuhle hru koupil za svoje. Ale samozřejmě... Protože mě to strašně lákalo. A na Epiku se mnou ještě nechtějí úplně kamarádit. Takže kdybyste si náhodou někdo chtěl tuhle hru koupit na Epiku... How do you suppose we cross this? Right now? We don't. Let's remember this for later, though. I sent something of use over there. Já bych tam chtěl. My to jako nemůžeme. Máme si to pamatovat, no. Si jako budu pamatovat, dokdy si to mám pamatovat. Ty, já bych tam chtěl, tam bude něco hodně lahodného. Chápete, jako? Já to tady musím nechat, to je svinstvo, ale pamatujme si to, až budu mít nějakýho, já nevím, Leviatana. Až najdu někoho, kdo umí pohnout zdí, ale na prděl kůl vidím. Ne, to byl ksicht. To tvůj ksicht vypadá jak prdel. Tohle se mi fakt líbí, jak to je smastí. Dost se mi samozřejmě líbí i to klajvko, hele. Tak, 4 až 13. Sakra! What? Not fair! Co to bylo? Viděli jste to? Ono sežral. Ono sežral normálně. No ty dobytku. Okamžitě ho zap. Co si myslí? 120. Hoši on. Prostě 120 si dá. Což normální. Jestli sežereš tohodle, tak nevím, kolik bude mít ty vogo. A kdo mlasknul. That one seemed so nice. Tak jdem na něj. No, dobře, nebudem se bát si dát stay sharp. A jdem omráčit. Ideálně, jest, to je ončo. A teď dvojitou. Jo. Jo. Už se veze. Už se veze. To je ono. Ten nestíhá. Nestačí. Pojď dvojitou. To je ono. My to blokujeme, takže tam jsem v klidu. No co kdyby si to někdo chtěl koupit? Dokončuj myšlenky, prosím. Jo, kdyby si to někdo chtěl koupit, tak já pod... Každý video na YouTube dávám takový odkaz na Epic Store. Epic Store / Lexa / tahle hra. A když se na to stačí, jenom když se na to někdo jako podívá,
z toho odkazu, tak oni to nějak jako čekujou. Nedej bože, když se to objedná, tak mi to přihazuje u nich nějaký body a vlastně tam mají napsaný nějaký jako program, že jste pro ně pak zajímavější a můžou vám posílat hry zadara. Takže když by o tom někdo přemýšlel nebo mi chtěl jenom pomoct a jenom na to kliknul třeba, tak mi vlastně možná do budoucna umožní, že budu moct streamovat i další hry z Epiku, aniž bych si to kupoval za prašule. To znamená, nebude to jedna hra za půl roku, že? V překladu. O, další levlíček, paráda. No, tak to se vyplatila, tahle sugestivní zatáčka ke strašidlákům. Tak, jakým směrem jsme říkali, že bych se vydal? Mamma mia. For the King se mi líbí moc. Já pojedu všechny jako útočníky, já úplně skončím špatně. No, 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 tak jestli to nakoupí 1000 lidí, tak jo, veď, ale 1000 lidí to nenakoupí. A kdyby ano, tak mě to nevadí. Once triggered, it can be activated for... To se mi líbí, beru. No, takže stejně jako Lexiona bych se nebál si zainvestovat s ním do atributů Strange, že? Protože oni to přece jenom mrzkají hlavně tou fyzickou silou. Hele, tadyhle bude nějaká logická hádanka. A tady se... The more we're here, the more I'm inclined to believe what you said earlier, Mezei. The forest is linked to the underworld somehow. Make no mistake, it's something I'd very much like to be wrong about. In my experience, that's when we're all the most correct. It's as though darkness itself permeates this forest from below. There's an evil influence affecting everything. On the other hand, even the most normal-looking spider is something I'll rush to kill any day. Perhaps, but you probably don't need a sword for it. Tak, určitě rest. Jako moje spotřeba staminy je úplně enormní, takže budu muset asi začít trošku šetřit, abych taky na konci hry nesplakal pod panem Vejdělkem. Tak říkej. Is that the world tree? I'm marginally impressed you've heard of that. But no, it's just a tree. With buttons of nature all over it. Except for there, all the way to the left. Je to jenom... I wonder what happens when the missing button is added. Je to jenom... I'm sure it's somewhere in these woods. Strom s batonama, tyva. Jinak úplně normální strom, který můžeš úplně normálně zmáčknout. Já chci zmáčknout pana Žaluda, protože vím, kde je. Co se stane, když zmáčknu Žaluda? Pane, Žalude, vy svítíte? Hele, ale počkej, Žalud je uprostřed. Ještě se musíme podívat tady na ty totemy, to mi zase bude něco vysvětlovat určitě, viď? Jasně, Žalud je uprostřed, Sova je dole. Já ho odmačknu. Můžu? Ne, nemůžu ho odmačknout. Žalud, Sova. Logo. Ještě pojďte koukat. Viděl někdo nějakou třetí tady? Jo, mám. Tady nahoře je žalud. Jo, tam to byl lístek. Moment. No tak jo, tak jo. Takže pane žalud, kde je žalud?
Tady není žalud, ty vole, tady chybí žalud. Nedokážu ho tam dát. Veverka tam hodí žalud. No, that's the wrong combination. Neříkej, ty vole. Já nemám pana žaluda, tak pojďme se podívat přes ten most, třeba najdu pana žaluda. Protože ten bude potřeba, já si myslím, že potřebuju úplně jasně tady pana žaluda. No, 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 nevrčte na mě, prosím vás. Tady opět kořeny, nenávist. These roots block our path. Ha. Allow me to show you how to unblock our path, knight. Yoshka hacked at the roots with force, but found them impenetrable. The only damage he dealt was to his own blade. A new voice called from the dark. If you value your weapon, you will cease to chop at my body immediately. What? What? Harm your swords, not me. Oh, dobrý den, pane Ente. To bude zlej, viď, určitě. Já jsem si to do prčic neuložil, že jo? Žalud vsadí do toho tvoru, to já vím, ale já ho nenašel ještě. Mačka se ho nedávno. If we were speaking to a normal person, I'd be embarrassed right now. But we're talking to a tree. Sunshine enlivens this entire forest. I have thrived in its light for millennia. I care for none of you. But my own best interest requires your assistance. Wonderful. So just lift up those roots. We'll be on our way to saving you. It is not that simple. Ale je to jednoduchý. Napal žaluda. What would you have us do? If one thing keeps me eternal more than sunlight, it is water. You must create a new water flow outside the path you seek. To víš, já tady vytvořím řeku. Die before you can even hope to accomplish your mission. I understand. But how can we accomplish this? Water once flowed to my other side, but it simply ceased one day. I know not why. Perhaps you can reinstate this stream. We'll make that happen. There are a few routes I have been able to move to assist you in the meantime. Now, be gone. Be gone. Fulfill your task. I have no more to say to you. No, tak děkujem, že jste s námi pokecal, pane mistr. Já půjdu tam. So if I understood that chattering chestnut, our task is to create a river? Damn. I think you're right. The water flow likely dried you to a natural dam. That's not what I... That's not what I want. Ježiš, to je ten stromvous, ty vogo. Jsem se vyděsil, co tady na mě dělá. Ludičky, viď, tě otravujou, no jo, to víš, svítí těma svýma prdílkama. Tak já půjdu dolů k řece se podívat. Když mě tak jako jemně navádí. Já bych chtěl najít ten žalud. Zatím jediný, že jako, pane, vy jste žalud. O, tady už jsou kostry zase do prčic. Jo, ale tady je to nějaký zasekaný. Tady je to nějaký zasekaný. Kam zmizela ta kostra? Vidím. Máme dynamit? A dam. It's just a few rocks. We can do this. Yes, we'll just use our bag of explosives. What explosives? Exactly. Without a huge explosion, those rocks aren't going anywhere. Dobře, no. Tak tady je další jeskyně. Tak. Skeleton warriors out here. To si děláš. Think maybe it's the same curse as the sunken castle. Yes, a tie between this forest and the underworld that Mezai mentioned at the very least. Tak teď jsem smutný panda, ale dobře. Ale ono to není docela fungovalo.
Tak toto Kliveko by to mohlo vyřešit, ne? Stay down. Začínám si připadat jako OP Master. Drozdor říká uložit a já říkám fuck it up. Teď si budu věřit a za 4 hodiny umřu strašně. Máte tady něco zajímavého? Proč to je jako tak divně? Tam je něco vevnitř v té jeskyni, ty hlupé. Začínám z nich být pěkně smutný. Tak. Řeku tu máme prej, ale jako... Let's not return here until we figured out how to destroy those rocks. No, tak si jdete bodnout, tak já jdu do té... Já jdu do té jeskyně teda, když jinak nedáte. Mám rád ženy, co si to umí udělat sami. To já ne, oni tě pak nepotřebujou, ne? Musíš na to koukat z té druhé strany. O, dobrý den. Za prvý tady kvičí prasátko. Ale dobře, on si to fakt jako... Magic user, já ti dám magic usera. A oba dva stojí v zeleným, takže rozhodně tohle. Já je úplně demoralizuju. Asi nechci úplně plejtvat tou manou. Takže nejdřív tohle nejnebezpečnějšího. Tak tento tauntnul, takže musím na něj. Dej mu dvojitou, pojď. A tyhle jsou na docela nízkým levelu, což se mi hodně líbí. Tak toho doráž. Jo, dobrý. To je demoralizace, pane, to se mi líbí. To kouzlo je dobrý. Je, to se mi zas až tak nelíbilo, pojď. Dobrá práce. Do chvílí nevyzvednuté poklady v té skále. Ano, přesně tak, musíme najít všechny, vydolovat, ňamí, ňamí, ňamí. Úplně hnedka chci. Jak furt nacházím ty prachy, ještě jsem nenašel žádného obchodníka, ty vole. Se mě snaží úplně tady znervóznit. Hele, tady je. Ale dobrý den. Ha, pozor, jo, hele, už se bavíme zase o pokladu, pojď. Monster in next room, jasně. Zlomili mi obě nohy, no tak budíš. I have failed. Tak to byl příběh jednoho toho ze smutnějších lidí, no dobře, ještě, to je ono, jo, hele, dokážete si to představit, utíkáte, narazíte na kostry, mydlíte se s ním, oni vám přerazí obě nohy, vy se odplazíte vedle do místnosti a říkáte si, mám si začít léčit ty nohy, anebo napsat, co se mi stalo, no zapíšu si to do diáře a v tu chvíli mrsk a ani se nepodepíšete, tak. Takže kdyby nikdy náhodou vám někdo zlomil nohy, pro boha, nepište o tom, dokud se nedostanete do bezpečí. No, tak já si to dojdu uložit teda, no. Jestli jste viděli to, co já, tak... Kdyže jsem si to ukládal? Nazdar Denisy, mimochodem. Hele, tamhle nějaký. Tamhle normálně, vidíte to, barák. Já jdu úplně někam jinam, tyjo. Tady jsem ještě nebyl. No, tak. A teď jako... Co mám dělat, tyjo? No, půjdu porazit tohle pavouka. Nazdar, drazdore. Ty se mi budeš smát, jo, takhle. Jako já vím, že to strašně sežere tý many, ale... Ono je to tak strašně krásně mastí.
Že se mi to strašně líbí. Mně se to taky líbí. Těmhle se to líbí moc. A on zase ten jeden, ty vogo, sežere druhýho a já budu tady nejvíc nejsmutnější. Víš, že ono sežral? Again? It doesn't get any less disgusting the second time, does it? To si já to kozy, ty vole. Ach jo. Už přeháníte, ne, ty vogo, tady to. Zrychlit a jedem, no. Tak kromě vyspání budu muset zase opět použít dřevíčko na podpal. Že bez staminy rozhodně nejdu na toho největšího borce, co tam ležel, tyvo, jak tam odpočíval, úplně si tam chrupkal, tyvo, jak malej. Můžeš prostě nějak, já nevím, nás nabůstovat tak, abych ho zabil jak nikdo jiný. Jeho dvakrát, pojď. Hnus. Svinstvo. Tak. Dorazit jsem řekl. Ono, tak to už snad ne, ne. Harudi, I never caught your name. Tak. Pěkně stán. Si říká, tady dostaneš, tak si tam zůstaň, ty mu dej dvojitou. Pink. Ne, tak prej dvojitá nebude dneska. Cirkus dneska nebude. Předhoníme ho a pořádně, jo, bych prosil. Za pět, ty jo, říkal jsem pořádně. Hezky. Budou žrát i po druhý. Jo. Ne, já jsem myslel, že moji budou muset asi jít spát, ty jo, protože kdyby jako se sežrali navzájem, tak to nevím, to by měl ten pavouk asi 1000 a to už by fakt jako bylo hodně přehnaný. To byl hodně OP pavouk. Tak, umři. Doufám, že za ně potom víc expu. Hele. Tak to chceš. Síla 3, damage reflect. To je pěkný taky. Hele, ale měli u sebe dost dobrý věci. To se mi jako líbí moc. No, nebo pruzuj, počkej, chci inventář. Ciosku. Jak ten na tom byl? Critically, armor piercing, extra tak 7%, tenhle má 15. A 1 až 4, 1 až 6, 1 až 5. No to asi nevadí, šup tam s ním. To bude to ono. 0 a 2. Tak. Čestka. Konečně crossbow. Opět nějaká poznámečka. Má tady někdo nějaký poznámky? Near the rank cave. Jo, to byl ten, co tam umřel, ano. To je ten, co mu přerazil ty obě nožičky. To mě nevadí. Chaloupko. I wonder, could that be the merchant's house? Hello? Merchant, are you over there? Why don't you take the invisible bridge across for a closer look, Meze? There's no bridge. That would not be wise. No, it would not. Which begs the question, how do we get there? Nemůžu dát tu korunu sem. What an interesting post. Are those grooves in her forehead? Já tam chci. Tam je prý obchodník.
Pane obchodák. Chaloupko, chaloupko. Tyjo, to je jak nádherný. Vidíte, jak je to skvělý. A to tak říkám furt teda, ale... Nemůžu si pomoct. Prostě si nemohu. Nemohu pomoci. Moci umět... Umětí, tak. Resume. Hele, pojď. Já musím jít někam, kde najdu ten. Se tady ztratil, jak... Největší šumáček. Mě zmát ten strom, on tady furt vrčí, ty vogo na mě. Tak, campfire. Jako rozhodně uložit. A rozhodně se vyspat a jdem na toho obra. Který u sebe bude mít extrémně hodně výbušnin. Tak. A tohle budu muset taky vyřešit, já nerad chodím. Od těch rozdělených hádanek, to už minule jsem odešel, takže bych byl smutný z něj pak. Tak pojď ty ochrupko. Bych si tě chtěl zničit. Spíš, ty hňupé. Is that a giant? No, it's far too small to be a giant. I've heard forest giants are among the smallest, and we are in a forest. If we're quiet about this, maybe we can pilfer his treasures as he sleeps. Or we can attack him now, catch him off guard. Let's leave that up to the daydreamer here. Je úplně jasný, že mě hnedka dá, ty vole. Ježiši, to bych ho zbudil. Teď se můžu i vyspat u něj, jo? He's waking. Sakra. Já chtěl tu lopatu prostě, no. You woke him up over a shovel. Well, I'm sure it will come in handy. Yeah. Kolik má HP? 189. Tak když nebude dávat úplně nějaký jeby. Úplně strašný jeby. Ogly. Hele, ogly nemůžeme se nějak domluvit. Nešlo by to nějak po dobrým, nebo tak něco, ne? Tak pěkně do hlavičky dostaneš, jo, do hlavičky omráčit, to asi obra. No, já jsem si myslel, že to nebude úplně to pravé oříškové, pojď nás zrychlit. Za 23 to bolelo jak svině. Já ho demoralizuju prostě. Tak ne. Dobře. Nabůstit. Pěkný blok, pěkný bloček. Takový ten psychický bloček. A my tady máme takhle. Tak. O, můj bože. No, tak rozhodně takhle. Takhle do něj, že? Takhle se jako vyléčit trošku. 90 ještě furt dobrý. Hele, co ho zkusit trošičku jako otrávit, ne? Resist, ty vole, to je shit. Co na ní říkáte, nebo pičátko? Ten umře. Nechci se nějak domluvit, ale otrávený. Trošku jsem viděl, jak z něj vyskočili hápka nějak. Utni ho. Pojď to dát. Hele, šup. Double shot. Jak se říká double shoty? Už umři. Nechtěl jsem to za 20 úplně dostat. Ty jenom za 4, to je málo. Dá si zven jich opět 20. Dobře. Hop. To je ono. Ale naštěstí máme umíka, tak hezky. A ty ho dej. To je ono, stan, výborně.
Teď přišel čas na dorážku. No jo, hele, koukej. Do oka. Easy. Easy. Check XP, oši. To bylo hodně dobrý. Albertka, 4 až 14, Criticaly, Strange, Iniciativa. To je hodně dobrý. Čekal jsem, že bude mít větší výdrž. Jo, výborně, povedlo se. Tyjo, já taky jsem teda jako čekal, že mě třeba nějak jako skriplinguje nebo tak, ale... Můžeme zakempit prej, když na to přijde. A ještě mi to tam vysvětluje nějakým způsobem tu lopatu, že já budu moc kopat. To je konec, to je stejný jak v Grim Rocku, já jsem pak všude kopal, tyjo, ale úplně všude. Interesting. Equipping this, I feel something. Yep. Like it's trying to tell me where to dig. Then try digging with it. Maybe something will turn up. Nothing there. But it's telling me how far I am from something. Something? What kind of something? It's a shovel, Yoshka. How much communication can you ask for, really? Jo, přesně. Hele, 18 metrů ode mě je nejbližší čestka, tak to se mi líbí, hoši, tak to dostává úplně, ta hra dostává úplně jiný. To dostává úplně jiný rozměr, já budu moc ty vokorba kopat lopatou jak největší páreček. No, tak zatím spát nebudu ještě úplně, jak jsem na tom byl s tím se dřevem 10, no tak pořád si držím těch dobrých 10, to zase jako není úplně blbý. Nicméně, ukáž, já si, je to doufám neomezeně použití, jo. Když dám, tyjo, co to bylo za tlačítko, už jsem to zapomněl, jo, kontrol. Nemůžu to použít, furt je ještě zelená. Tady někde to, já jsi to zakopal, ty hádé, ty než jsi umřel, tak jsi nám tady něco zakopal. Jako můžu použít vždycky jenom jednou, nebo jak to máte? 18 metrů, hoši, to už jsem třikrát přešel, ne? Pane lopato. Hele. Neříkej mi, že tady nic není, tady se to úplně hodí. Kdybych něco někdy někam zakopal, tak rozhodně tam. Tady je těch 18 metrů, tady na tom místečku bych kopal. Podívejte se, tady je to úplně měkoučky ještě. Jak to? Not today. To nechcem. Škoda. Můžu jako skočit do vody? Nemůžu. Let's not return here until we figured out how to destroy those rocks. Já chci něco vykopat, jo. Jako docházejí mi nápady, to si řekněme otevřeně, ukaž mi mapu. Kde jsem ještě? Jo, počkej, ale on vlastně říkal, že mi některý ty rootsy odstraní a pomůže mi, takže já se zkusím podívat sem. Zda je tomu skutečně tak. To je... Vlasté, nazdar, zdar, zdar, zdar. Zdravíme Vlasta. Největšího bejka v dějinách YouTube a teď už i Twitche. Ale hoši, to já fakt nevím teďka. Teď přijde ten legendární zásek. Já bych potřeboval použít tu lopatu. Kde je těch 18 metrů? Co ještě můžu být kopat? You again? My roots feel no freer than before. I hope you have at least figured out by now that your goal lies west from here.
Ty seš ale hajzl. Vest, já ti dám vest, ty jo. Tady by to, moment, ano. Tady to vypadá. Jo, dobrý den. Já jsem si sem přišel hrát s kamením. Tady byste mohli mít něco zakopaného, že? Že tady přede mnou schováváte něco hodně zakopaného. Proč je tady safe? Já si to radši uložím. Zní to jako, jak se říká, trošku... Takový chytáček. Vy tady máte další jeskyni. Já chci, aby mi ta lopata ještě něco řekla, ona se vůbec nehovoří. A secret room with treasure and nothing here to kill us. Oh, who says Operencia has totally gone to hell? Wow. Dobře. Takhle jako, takhle si najít jen tak. Jo, počkat, já můžu. Our last dig was closer. Jo, já to musím použít, já jsem úplný dement. OK. Nicméně moment, já chci nejdřív zjistit, co ta sekera, za kolik to dává, za kolik to umíš. 1 až 10, 2 až 11. A tohle ale bylo to nejvíc OP, ne? Já chci, ty vole, to chci moc. Ty jsi měl 1 až 10, tohle je taky 1 až 10, ale ještě teda Critical Armor Pierce. To je lepší, ochu, to je lepší, to já tě vybavím lepšíma věcičkama. 21, 18. 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7. Řekni. No to já vím, že je to blízko, ale tak ty logo. Já se nepřibližuju. Rozhodně jsem se nepřiblížil, to znamená OK, tečka. 8. Aha. Tady bylo 10, jo? Pojďme se podívat. Hezky. 4. Tak pojď. Oho, první poklad. Já jsem vykopal první poklad. Tou sekerou bych jebnul ten nechutný strom. Oh, I feel so satisfied. No tak to v tom případě jdu ještě tam, jak tam bylo těch 18 metrů a já vám říkám, že to bude někde v té jeskyni, protože to skákalo ty vogo pěkně. No tak to jo, 90 metrů, no tak jo, tak to je šance teda. Já jdu zpátky do té jeskyně, tam je to jasný. Ano, no, vůbec na mě nemluv, ochu. Teď nemám čas, tady se jde kopat. Děkuju, už mi se jako... Pane Trachta, děkujeme. Děkuju, že se díváte hlavně, že jste to vydrželi. Páč, tady se pořád něco děje. Já jsem z té hry jako upřímně velice nadšený. Já nemůžu jinak, než být spokojen. Vigor 5 a tohle byl Vigor 3. Beru 5. Ani nesmlouvám. Mám Vigorů pána. Ten damage reflect jako taky není úplně blbej. To zase... Ale já bych to jako zkusil použít v té jeskyni, fakt jak umřel ten trouba, co si tam psal ty poznámky, protože tady to úplně cítím, asi tak někde tady. Tak to jsem cítil hodně špatně, co?
Tady jsem to použil. Když to vezmu z globálu. By to jako mohlo být tady někde? Tady někde u té vody? Zkusme to. Ještě, že ta... Jo, jak to mám říct? Ještě, že ta lopata je kouzelná. Tak, tady bych to někde použil, pojď. 3 metry. 6 metrů. Tady to je, že jo? Tak to v tom případě musí být tady. A tak teď už nebudu dělat nic jiného. Missing button. No tak, hoši, hoši, tak ideální. Ideální stav. Agility 2, tohle už jsem používal, takže v pohodě. Tak a jdem použít pana žaludka. Toto hezky ubíhá, já to mám rád, když to takhle běží pěkně. Když se jako nezasekáváte na nějak úplně extrémně dlouho, ale přitom furt něco objevujete novýho. Jen tak cvičně bych se použil svou lopatičku, kdyby náhodou nic. Už tady prej nic není, no tak jako chtnu. Za chvíli bych byl úplně přesycen. Takže lísteček je uprostřed. Ten žaludek byl první. Takže žalud, lístek a pak byla nějaká ta sova. To znamená žalud. Žalud, lístek. Sova. To je výtah. Well, down we go. No to teda nejde, já myslím, že se zbláznila, ne? O můj bože. Vypadá to bezpečně. Moc ne. Je to pěkný, to je tak dobrý, ty vogo. Ta hra je skvělá. Hlavně svým level designem. Teda lopata svedla na jednoho hrdinu na pirátskou stezku lovce pokladů. Přesně tak, já už bych pak nedělal nic jiného, kdybych měl takhle kouzelnou lopatu, která mi bude říkat, kde co je zakopaný, no tak ty vogo, jdu do toho. Proto třeba já si nikdy nesmím koupit ten detektor kovů. Mě už by doma neviděli, já bych furt někde běhal a on píp, píp, je to tady, kopejte do prčic. Dobrý den. Se tady chtěl jenom porozhlídnout a... Hned jsem tady... No, ono jich tady pár je, jako, ne, že ne. Zase jako, jak se říká, to nemohu říct, tak já se vyspím, ať můžu použít toto. Já použiju Clive-ko. No to... To se asi už pohodí, co? No dobře, tak... To jsem asi podcenil. Aspoň se vyléčím teda. As a team we'll always make it out alive. Ty vogu, oni dávají jako. To se to nezdává, ono to vždycky vypadá jako je strašná. Strašná legrace a oni mě pak zmydle jak helma, která má 2. Tak pěkně levely lítají vzduchem doslova. No, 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 tak teďka si to konečně budeš moc vyměnit, protože ta inteligence, hele, nebudem si nic nalávávat duchu, z tebe nikdy už jako pan inženýr nebude, jo, takže v klidu. Tak, Strange bych si samozřejmě asi chtěl přidat, aby jsme šli na ten Perfect Strike. Prostě silnej, blbej a agresivní, to hodlám být já, respektive Lexionka. To je jasný a řekl bych až ložený. ...55 na 25. Takhle. No a pan Joska, co ten mi může předvést? Tam jsem říkal, že by to možná šlo i tudma. Poison damage.
Ale já tou inteligencí úplně neoplývám a tato navíc to demoralizace se mi fakt líbila. A potom ten knockout je něco takového plus weapon damage to all enemies, silence them. Není blbý. Ale je to za hodně levelů. Ještě tady už by mi stačilo jenom... A já najdu určitě kouzelníka, já si věřím. Já určitě najdu kouzelníka. A do té doby z Josky budu dělat tady takovýho akčního borce. Ty barevné zóny během souboje znamenají, prosím tě, jak moc účinný budeš. Tady, když se podíváš teď, jo? Tak kde to funguje nejvíc, kde míň, až úplně nejmíň to kouzlo. Že tohle třeba funguje úplně ve všech zónách stejně. A tohle funguje nejvíc v té modrý, jakoby na dálku, protože to jsou střely a tak. Jo, Casey? Manu by to chtělo. Ano, Drzdhre, to by rozhodně chtělo. No, to znamená agilita. No, trošku si přihodí mi ty kritikály, ale půjdu hodně na agility. Super, Casey. No a tady už taky přijde level. Což se mi líbí. A oh, dobrý den, co to tam máte? Tady něco blikalo, já jsem to viděl. On se na mě rozeběh, ten hovaďák. On mu upadl meč, viděli jste to. Ochu. Co to je? Ty vůbec nechováš úctu ke svému protivníkovi, tak co jí děláte? Jste smutný, co? Vždyť jste smutný, ale nesmete klajvko. Tak. A klid tady bude, jsem řekl. Tobě upad ten meč, tebe si nechám nakonec, protože jsi mě zesměšňoval. Ty ale ten mrda vždycky od něj, promiňte mi to slovo. Ono jako... Docela umí dát, no. Tak, dám mu to za dvakrát. Ty ještě krvácíš, tak to ti nechám. No jo, to ti nechám. Ty si klidně vykrvácej a ty mě prosím tě doléčíš, viď? Jo, to tak. Dobrý den. No tak dobrý. Leather shield, výborně. It's something. To bych si vzal, to je chest key. To by se mohlo hodit, kdybych náhodou našel locket chest. No a teďka jsem si chtěl vzít tohle, viď? To je další buffík. Se říká další buffík do grupy a to je vždycky dobrý. Terasky jsou majorom, tohle si nech. Vigor, jasný Vigor, ty seš Vigi. Tak. Vigi a jo. A nebál bych se ti dát taky nějaký ten štít. Pěkná práce, že? Co tady? Tady náhodou nějaká bedínka, co? Co pane Lopato? 43. Jdeme správným směrem. Tam je bedna. Tady je jaký? Tady 39 metrů někde za touhle stěnou. Tady jsou dveře. Oši, tady jsou dveře. Dobrý den, tady jsou prachy, beru. Oh můj bože. That's quite the door. I've never seen such intricate use of copper. Just wish we had a key for it. Copper key. Budu potřebovat klíč, který je uvařený z kopru. Nevadí mi to, samozřejmě. Já jsem na to připraven. Je dřevo na podpal. A tamhle bedna, dobře. A taky bych použil lopatu, že? Naši známou kamarádku. 36, 38...
Hele, tohle je blbý, protože mám dvě bedny a jenom jeden klíč, tak jsem smutný, určitě otevřu ten špatný. Hele, stavka. Já už chci toho kouzelníka. Já vám říkám, že jsem někde vynechal kouzelníka normálně. Já jsem úplně vocas. Cherry bomba. King... Orders from King Attila, dobře. Další koruna, beru. Anything interesting? Other than this strange wooden crown, I believe a bomb recipe qualifies as interesting. Indeed. Still worthless without the ingredients and something to mix it in, though. We'll work on that. No, dobrý, dobrý, dobrý. Může takový kostlivec vykrvácet? No tak. Může přijít o všechnu kostní dřeň. A víte, jak je kostní dřeň důležitá, to už pak žádnou krvinku nevytvoříte. Ne, ne, ne. Ale jako... Lexíček, smutníček. Tady byla rozpadlá, jo, dveře. Tady je to jako slepý, jo, co? Dick. Jasně, jasně, teď se vrátím sem a tady si zkusím kopnout a třeba se dostanu dál, protože přesně sem mě to někam navádělo. Ne, je to takový chabý, ale asi jo, protože tady se dál nehnu. Myslíte, že je to jako dobrý uvažování? To dobrý, blbý, nebo jaký to vlastně je. To mohlo by to zabrat, ne? Ještě neskoušel jako... Taký jako hustý roboti, jo, jestli jste si všimli na zemi. Takže jestli pak začnu ještě narazit na živý tyhle ty roboťátka, tak to taky asi bude zajímavý. Tady je prostě, to bude svádí na to něco zmačknout. Už tady jsou tyhle výklenky, mě to zlobí prostě. No. A co teda? Let's find something we can use to concoct this potion. What do you think that wooden crown does? It's quite hefty and its edges are very precise. Sounds like a... Promiňte, uložit. Jsem jenom tak potřeboval. Secret key to me. Já bych chtěl tu korunu položit na hlavu té soše, jestli to přivolá schválně toho pana obchodníka. Je to jenom takový blbý nápad, ale pojďme to otestovat. A pak se samozřejmě zkusím zeptat tady pana mistra Stroma, co si jako o tom všem myslí. I když vím, že se mnou nechce úplně moc bavit. Wow. I don't believe it. Just don't lose your balance as we cross. Dobře. Takže dobrý den. No to čekaj. Prachy, tak to samozřejmě. This sounds delicious. Herbal tea, výborně, to úplně chceš, určitě. Tamhle je další, počkej, hele, tu. To si samozřejmě vezmu. Ale mám tady klíč. Aha, já si myslel, že to je nějaký recept ještě. No, tak jako stěžovat si na klíče samozřejmě nebudu, jo. Uvař si vývar z kostí. Jo, hele, jako fakt, já musím uznat, že ten level design je naprosto... It is. Let's get it to a campfire. Ultimátum. We've got some concocting to do. Tak a já už teďka budu moct i dokonce vařit. No tak to je super. Ultimátní, teď budu moct dělat konečně i poušny. No tak tu. Use any recipes, jasný. V Caldown menu. Takže dáme si nějaký
Caldoun menu. Tak kde si tady u vás můžu uvařit? Tady byl na pobřeží, viď? Jo. Abych si tady s dovolením něco uvařil, děkuji. Nevšímejte si toho, tady už jsem to všechno vykopal. Time to put this cauldron to work. Jo, cauldron, už to vidím, hele. Takže, sherry bomba, fire damage a 100% života. Dobře, zkusme. O můj bože. Choose ingredients, tyjo. Vůbec to bude rozumět, počkej. Takže já dám field. Second ingredients can be gathered on the field. No. First ingredients hails from the waterfront and its petal. Fungus needs to be sedative, not healing. Fungus, jo. Takže já chci. Fungus. Rámo sem, jo. A teď dám craft. Ne, nerozumím tomu. Rozumíte tomu někdo? Fungus needs to be sedative. Takže sedativ do funguse. Jasně, takže takhle. Ne. Já asi nevím, co mám dělat. Waterfront. Sem, jo. Víte někdo? Nějaký hintíček od vás? Jsem asi vyřízený. Tak ještě jednou. Druhá ingredience. On the field. Jo, to říkal jako, že jsem, jo. First ingredience je petal. Takže to je jedničky. Dám sem. The fungus needs to be sedative, not healing. Čiže jestliže houba má mít sedativní účinky. Takhle, tak to je ta houba. No a jako co dál? Tomu vůbec nerozumím. Tady bude waterfront, aha. Takhle. Ještě tady musíme něco uprostřed. Je to tam.
Of course it's not safe. In other words, it's just what we need. Do you remember the way to the rocks? Teď už můžu zničit ten šutr, in case we get lost. Oh můj bože, podívejte se, kolik toho jde vyrobit. Já to chci hned, dělej. Teď ten herbal tea. Takže potřebujeme růty. Use healing plant first. Antibiotic second. Petal from the field cannot be last ingredients and it cannot be antibiotic. Takže petal z fieldu nesmí být poslední. To znamená, dáme field sem a petal sem. A nesmí mít antibiotik. Takže tady bude samozřejmě heal. Takhle. A woodland sem, roots. Už tomu začíná si rozumět. Roots sem, antibiotik sem. Je tam. To je na botexíka obchodu. Jo. No tak to je spokojenost. Velká, koukejte. Dobrý. Nepotřebuji restíček. Dost hustý. Takže kontrol, mám tady 3 herbal tea, který mě vyléčí do 100%. Dobrý. Tak jo. No. Ale dostávám zprávy ze studia, že to budu muset uložit a dnes skončit. Takže, dámy a pánové, děkuji vám všem, že jste se zastavili. Budu se těšit zase na příště, jo. A myslím si, že to příště bude opravdu hodně brzo. Ale protože se zbudil mrňousek, což už možná zezadu opatovního ráníčka slyšíte, tak to tady pro dnešek zapíchneme. Díky moc, dobrou noc, já se ještě podívám, zda vás můžu někam odeslat za nějakým dobrodružstvím, které by mohlo dál pokračovat, ale já můžu říct, že třetí díl, a jsem z toho stále nadšený, jako bejk, jak blázen, to je úplně fakt mě to strašně baví. Takže díky moc, dobrou noc, a když se na to tak jako koukám, tak Bobr hraje Bastiona, což není vůbec zlé, takže já vám ho pustím. Díky. Pane Bobr, kde pak jste, pane Bobr? Nechce mi ho to najít. On to snad i vypnul, ne. Takže, čau Barto.